Opera Jaroslava Křičky Bílý pán vznikla koncem 20. let, to znamená v době, kdy mnozí moderní skladatelé se nechávali inspirovat jazzem. A to mě samozřejmě velice baví. Aspekt, který byl pro mě velmi lákavý, je ten, že libretto je napsáno podle Oscara Wilda, podle jeho strašidla Canterville'ského, což je látka velmi zábavná a já věřím, že i tahle inscenace bude skutečně zábavná operní komedie.